Matyášek má dneska narozeniny, 4 roky, a já jsem se rozhodl, že mu místo obyčejného dárku dám nějaký zážitek, takže dneska hledáme indiánský poklad. Čekat. Jdeme napsat nápovědy. Protože jsem první schoval poklad, tak musím s těmi nápovědami začít vlastně od konce. Takže jsem napsal nápovědu, kterou uvidí jako poslední, a ta je pod kořeny nepřítele, což snad on bude vědět. Hledáme indiánský poklad a velký nepřítel indiánů je náš velký strom kouzelný, takže snad ho to napadne. A ještě jsem tady udělal kouzelný symbol, což má být indiánská čelenka, takže podle té bude hledat nápovědy. Jdeme schovat předposlední, pak mapu k pokladu, kterou mám u sebe platíšku, a potom broně do školky, kam dojdu asi pozdě. Tam se nebudu paní učitelky zlobit. Tak jdem. Jsme pod dalším tunelem a já už jsem sem napsal další nápovědu. Je zase tady na zdi a zase je tady ten symbol a nápověda zní přes lávku do tunelu. Takže tady přejdeme za mnou jakousi lávka, přes ní přejdeme a jdeme do dalšího tunelu, no a pak k pokladu. Já jdu schovat mapu a asi se trošku proběhnu, protože nestíhám, tak jdem. Na posledním místě, kde je trochu pevný povrch, a napsal jsem mu vlastně první nápovědu. A to je na takovém kusu papíru, který potom dám do lahve a jdu ho schovat. Takže koukejte. Vzkaz už je v lahvi, mám ho tady. Nakonec je to vzkaz, není to mapa, protože jsem měl lihovka propila na druhou stranu, ale jsme na místě, kolem kterého chodíme ze školky, když se jdeme podívat mamce do práce. A tady je takový tunel, nevím, jak dobře to jde vidět. Je teď už zarostený a Matyášek ten chtěl vždycky prolézat. No a takže počítám s tím, že se podívá a najde tady vzkaz v lávi a začne velké dobrodružství. No, tak jdeme pro ně do školky. Tak už jdeme s Matyáškem ze školky, že? Jo. Že? A řekni, co máš dneska. A kolik máš roku? Ukaž. Kolik? Kolik to je? 3. 4 už máš dneska přece. To nevadí, že? Jdeme, jo? Mám 5. A kam chceš jít? Kam nás jsi vyprosil, že půjdeme? Do mamičiny prácičky. Okolo mamičiny prácičky. No, tak bohužel, boudík, musíme kolem mamičiné prácičky. Je náhodička. Kámo, divě, jak je to tady zarostlé, tady možná tu díru ani nenajdeme. Najdem. Jo? Ještě to tu není. Tady! Tam je ta díra. Jo. Aha. Co to je? Děláš si srandu, že jsme našli mapu k pokladu? To nevadí. Ty brďo, co to je? Ukáž! To jsme našli! Mm-hmm. Tak toho neotevři, vytáhni to z toho. Z druhé strany, ukáž, co je tam napsané. Oh! Škoda, že neumíš číst, že? Mám ti to přečíst? Jo. Tak tomu nebudeš věřit, Matyášku. Tam je napsané indiánský poklad. A tady někde musí být. Ukáž, já to přečtu, tam je asi nějaká hádanka. Kolem našich stanů až do tunelu. Náčelník. Kolem našich stanů až do tunelu. Kama se tady, kde tady mají indiáni stan? Nevím. Kama? Tam bývají. Tady bývají indiáni, kde bývají indiáni, ne? Kama chodíme? Pamatuješ si to, tu našu stezku, jak jsou tam indiánské záchody a indiánské stany? Já si myslím, že to bude někde tam.
tom tunelu, tam je za nima přece tunel a do tím tunelem procházíme vždycky, že? Myslíš, že to bude tam někde ten... Tak jo, tak půjdeme se tam podívat. Půjdeme na lov za pokladem. Jo! Jo! A najdeme ho. Ty brďo, to by bylo super. Půjdeme to rychle říct mámě, jo? Co jsme našli. No, mám čemu práci a Matyášek se rozhodl, že mámě ukáže tu mapu, co jsme našli, že? Jo. Jo. Že jo. Jsi rád, že jsme našli taký mapu k pokladu? Vraně dobrodružství, že? Jo, jo, tehaný. Už je tady asi strašně dlouho, že? Jo, ale jsou tam díly. No. Ale to pojď, máma už tam je, holem, pojď. Elu, tam utěká. Jsou tam dílho tunelu. Diaman. A konec, tanu a do tunelu. Co jsi našli? Mapa pokadu. Jo, jo. Vy jste našli mapu pokladu. Indiánský poklad kolem našich stanů až do tunelu náčelní. Teda, a poklad jste už našli? Ne. Jestli ne. A kde to bude? Nevím. To je mapa. A je tam někde namalovaný, kde to je? Kde to asi bude? Na to musíte dojít. Jo, ale už asi víme, kam máme jít, že? Do toho tunelu, když chodíme tam jako k tomu stromu. Ne, tam? Jo, ke stromu až. Tam k tomu tunelu, co je před tím, no. Ale měla jsem tady doma napapat a šátek na trh, aby ti nebylo jo, a šípy a ty indiány. Vezmeš si Luka šípy? Teda. Jo. Jo, a ten oštěr. Ale co, teprve není zemenka, už jak žaba, jo? Tak jo, tak se jdeme. Luka. Kde jsme byli teď, co? Pojď zastav. Kde jsme teď byli? U maminky jajka. No ale teď, kam jdeme? Domů, že? Byli jsme se napapat. Po silnice, ať jsme silní, ukašvali. Byli jsme se napapat a jdeme hledat. Pokal! A víš, kam má? Plus minus víme, že kam máme dojít. Došli jsme na hádanku a jdeme hledat, že? Jo. Najdeme ho. Asi jo. Asi jo. Tak jdem, pojď. Už vidíš indiánský stán? Jo, pokytej sámou. Už mají toto? Už mají zateplený, aby jim nebyla zima? Už se sama si zase stěhují, že? Jo. Tento je ještě neobydlený, tento první, že? Jo. Tady. A tam ten další už jo. Jo, tam už budou bývat indiáni, že? Jo, to tam... To aby jsme šli asi trošku víc potichu, že? Jo. Našlapovat, když jsi to za mě. Jo. Tak jo. Já šustím. Pššt. Tady jsou ty indiánské stany. Musíme být potichu. Pššt, indiáni. Tady ještě jeden. Už jenom jeden je tady. Před náma. Už jenom poslední indiánský stan. Tady. Poslední, rychle popověneme, jo? Mám! Tak, dobré, asi jsme v bezpečí, co? Jo. Jo. Tak jo. To je dobře. Co je? Indiánský záchod. Indiánský záchod? Jo, tam. Pojď mě to ukázat. Tady. To je indiánský záchod, jo? Jo. Vidíš, jak jsou moji. To je asi pro malé indiány. Pro malé indiánečky. Je, na mě začíná kapat. Začíná pršet. Ukaž, já tě vezmu a utěkám. Pojď na mě. Tak jo. Zase Matyáška na ruky. Trochu jsme popoběhli. Ať nezmoknem, že? A teď jdeme. Tak je ten... Je to ten tunel? Jo. Tak jdem. Ale třeba tady bude nějaký ten poklad. Tady je kopa. Tady už se tady znovu zálně indiánka. Za tebou. Ale.
Není to indiánská členka. A po tím je něco napsaného. Mám to přečíst? To je asi další nápověda, Maty. Je tam napsané přes lávku do tunelu. Jede tady lávka. A tam je vlastně další tunel, že? Tak asi máme pokračovat, pojdem. Hlavně nespadni, jo, opatrně. Tady jsou další indiánské sladny. Aha, ty. Pozor na kopřivu, je před tebou, jo? Tam je kopřiva. Aha, nesmíš hlavně se jí dotknout rukama, víš? Ukaž, pojď, já ti nadpodám ruku. Zvedneš ruky, ať to neopilíš. Dívej se, kam šlapeš. Pojď. No, jen pojď ještě krok. Neboj, ona tě nepopilí přes gatě. Pojď. Tak. Tak, běž. Nevím, zkus hledat tu indiánskou čelenku někde. Tady je tam a já jsem, jo? Jo, tak se dívej na tu stěnu. Tady! Našel jsi to? Tady! Jo, je to vonče, člověče. Tak jo, a je tam napsané podkořeny nepřítele. Kdo je nepřítel indiánů? A few moments later. Kouzelný strom. Kouzelný strom bojovníků, že? Tak jdeme tam? Tak jdeme tam. Doufám, člověče, podkořený. Bylo napsané, že je podkořený toho stromu. Takže se musíme dívat někde kolem kořenů asi, že? Jo, kde jsou kořeny? Kde má strom kořeny? Má strom má kořeny. No má? V zemi, že? Jo. Tak to bude asi někde kolem toho stromu. Jo. Tak, tady je náš velký strom bojovníků. Ten je veličajzný. A je to zarostlé. Tak já si půjdu první, co ty na to? Já jdu první, jo? Tak já tě tady budu ušlapávat. Doufám, že tam nějak půjdeš vidět. Dobrý. Čověče. To je džungle tady. Jo, džungle, do kopce. Dej mě ruku radši, pojď. Já tě vytáhnu. A jsme tady. Jsme tady a tady je ten náš kouzelný strom, že? Jo. Pozdravíme. Mám první. Tak já jdu. Tak já. Ahoj, kouzelný strom bojovníků. My jsme se dozvěděli, já a tady Matyášek, že? Že je tady někde zakopaný poklad, nebo schovaný. Tak jsme ho došli najít, jo? Matyášek tě taky pozdraví, dobře? Tak jo. Tak jdem hledat. Bych se pozdravil. Jestli chceš se ho zeptat, jestli neví o nějaké nápovědě, tak se ho zeptej. Pane kouzelný strome bojovníků, nevíte, kde je? Tady mapa pokladu náčelníků. Asi musíme hledat, pojď. Jdem tam na ver. Hledat? Tam na ver. A teď tam bylo napsané kolem kořenů.
se podíváme tady, jo? Tady na kukni, jestli to tady není mezi něma. Ne? Tak pojď z druhé strany. Ukáž. Tady ho nevidím. Půjdeme se vyjádat tady důle. Čeveče. Bojíš se? Žádný tady nevidíš? Čověče, já mám pocit, že něco vidím. Kde? Já mám tam napsané podkořený, tak se pořádně podívej. Podkořený stromo. Nevidíš tady nic? Žádný třeba pytlík nebo něco, kde by to mohlo být? Tam. Je tady něco? Tam, aha, tak zkus se k němu dostat. Nespadni. To nevadí, zkus. Je to moc hluboko. Zkus toto, dívej, tam je k němu přivázaná šňůrka, tak zkus to chytit za tu šňůrku bílou a zatáhnout. Nejde to? Tak se zkus k němu dostat blíž třeba. Nespadni. Mám to udělat já? Hlavně nespadni, to byla moje voda. Ukáž. Nějaké věcvičky, ukáž. Já ti ho zkusím uvolnit. Ale. Tak pojď tady navrch, podívej. Něco tam šustí? Vlak, že? Jo, ale... Ono to nejde? Ne, to je tam asi zavázané. Ukáž, já bych měl něco, podržíš nahrávání? Mhm. Budeš nahrávat? Mhm. Co nahrávat, motor nebo dálku? Tebe. Jsem tam? Mhm. A je hlava? Dívej, co mám. Mhm. Jo? Ukáž, pozorej. Kokina! Děláš si srandu? My jsme našli ten poklad. Jo, kokina. Kokina. Ty brďo. Jsi rád? Mhm.